Michal Horáček, jeden z nejlepších českých textařů, se v loňském roce přihlásil o slovo s novým hudebním recitálem Mezi námi, ve kterém představuje svou rozsáhlou tvorbu. V samotném představení účinkuje sám Michal Horáček jako vypravěč a básník. Během 90-minutového pořadu spojuje mimořádný textař své improvizované úvahy o nadčasových i právě aktuálních tématech s písněmi interpretovanými talentovanými umělci a šanzoniéry, jako Ondřej Ruml, Lenka Nová nebo František Segrado. Nyní pořad míří i do malé obce Hrobce na Litoměřicku. Koncert proběhne 11. února v sále místního kulturního domu. Vstupenky je možné získat pouze rezervací na telefonu 416 848 023 nebo mailem na adrese info@hrobce.cz.